Milí mladí konzervativci, vítám vás již u třetího medailonku TVMK. Dneska s Vojtou Pospíšilem, předsedou regionálního klubu Střední Čechy. Vojto, co nám řekneš o Středních Čechách? Tak Střední Čechy jsou relativně novým klubem, čili velkou část naší náplně tvoří schánění nových členů a samozřejmě se snažíme najít si to naše zaměření v rámci pravidelných akcí. A jaký akce děláte? Tak naší hlavní akcí je série přednášek s Jiřím Pospíšilem po středočeských gymnáziích na téma nového občanského zákoníku. Pospíšil s Pospíšilem. Ano, přesně tak. Jasně. No a krom toho, že děláte přednášky, máte nějaký akce v hospodách? Snažíme se scházet s našimi členy, jak jim to je možné. A samozřejmě prohlubovat naše přátelské vztahy, což je jedna z nejdůležitějších akcí poslání vlastně mladých konzervativců vůbec. Mm-hmm. No a co nám řekneš o sobě jako o předsedovi? Tak vzhledem k tomu, že studuju právnickou fakultu Univerzity Karlovy v Praze, tak to mě z velké části definuje, čili velkou část svého času trávím jednak studiem a jednak obecně se zajímám o politický a právnický život u nás. Ach jo, právnice, no, to já znám. Dobře, Vojto, díky moc za další medailonek a já někdy přijedu do Středníček a podívám se tam. Určitě. Tak jo.